Dobrý den. Dobrý den. Už nepodáme ruku. Začneme, minule to nebylo nic moc. Jak nic moc, maminka říkala, že mi to šlo. Aha, maminky. A mám nový brýle, už prý uvidím chodce. Možná si všimneš i těch semaforů. Dobrý, takže seřídíme se nejdřív zrcátka. Jo. Ne, ty debile, ty... Jak tady s tím zrcátkem chceš koukat za sebe? Jak asi? Tyhle ne, tyhle ty máš, ne? Jo, a to se dělá... Rukou asi, na dálkový ovládání to nemáme. Ne. Ježíš, ty jsi debil. Rukou, seřiď si ho rukou, aby si viděl dozadu, tady to zrcátko. Jo, a co, ne, tohle co, ne, to ne, co, to když to na tebe někdy svítí někdo, to na tebe stejně svítí nikdo nebude, máme den. Aha. Dobrý, vidíme dozadu, jo? Ano. Dobrý, takže dál, co uděláme? Už nastartujeme. Ještě ne. Tak co? Bezpečnost ne. No, tak, jo, jasně. No, pásy, kdo by to byl řek, že si připoutáme. Jo, dobrý. A už můžu startovat. Teď už můžeš startovat. Zkontroluj si, jestli máš okolo sebe volno. Jo, mám. Tak, takže... Neutrál si zařadí, ne? Jo, mám. Neutrál, máš? Dobrý. Jo. Zkus nastartovat. Žádný nemám. Trošku plynu, aby jenom, to chytlo. Jenom trošičku tam, jenom trošičku to přeživíš. Dobrý, ne tolik. Ne. Tak, v klidu. No. V klídku. No. Teď si zmáčkni spojku. To je kerej? To je ten úplně vlevo. Jo, tenhle. Tenhle, no. Tak když máš tak, takže zařadíme jedničku. Říkaj to víc na hlaze. Tak. No. Rozsvít si. Nemáš rozsvící, no. Takhle, že jo. Vidíte dátum? Jsem šikovnej. Bacha na ty kameny tady před náma. No. Volám doleva. Co mám dělat? No. Pomalu pouštíme spojku, přidáváme pomalu plyn, ne jednak jedný. No, klidu tu spojku, lehkou tu spojku. Ono to asi by se mělo vyto, že jo? Ale to, já jsem to věděl, já jsem vám do toho nechtěl kecat, víte? Že jsem má... Včera to... jsem ti o té ruční brzdě něco říkal, tak snad nejseš takovej debil, aby si to nemohl pamatovat. Může se někdo peče kuřata? Ne, to se ti pálí spojka asi už. Aha. Tak, lidu, pomalinku, lehkou nohu na spojce, pouštíme pomalinku, Pomalu! Klidu, v klidu, úplně v pohodě, v klidu, jo? uklidni se, dobře. Žádný rychlý pohyb, žádný, v klidu. Sakra, tohle se mi stalo i na tom trenažeru, kurva! Dobrý, než nám štete někdo podevole vřít. Pardon, vyřeď si. Takhle. V klidu, no, vyřeď si, máš to nevzdá, v klidu. No. Zmáškni si spojku, ne, nastartuj si, počkej, pust spojku. No. Nastartuj si jako předtím. Už to umím. Dobrý, zmáškni si spojku, zařeď si zase jedničku. Tak, a zase lehkou nohu na spojce. Ne, to povol. Lehkou nohu na spojce a pomalinku přidávej plyn. Chytni si volant, ne, ty vole. Promiňte, já jsem se soustředil. V klidu plyn, soustředit se, ne, v klidu, no, tak, hezky, tak, ne, v klidu. Já jsem v klidu. Klidni se, v klidu, tak. Co mám dělat, když přijdeme k křižovatce? Křižovatky, zastavíme, no. Tam je stopka. No, tam zastav, tam ne, doprava. Doprava je na druhou stranu, vole! No. Ne, do ty trávy, ty hovado, brzdi! Tak, má, koukni se, kde kdo je. No, mi to zase chcíplo, pane učiteli. Když mačkáš brzdu, zmáčkni si i spojku. A to jste mi neřek. To jsem ti říkal minulou hodinu. Všechno jsem ti říkal minulou hodinu. Ono už to nějak nechce moc chytat. Asi ty se mu divíš tomu autu? No, nevím. No. Jdeme tam teda. Takže koukneme se doleva, doprava, jestli nám nikdo nejede. No. Jestli máme volno, dáme blinker doprava. Ano. Doprava blinker. Teď to bliká doprava. Ale zároveň i doleva, to jsou varovky. Aha. Jdeme varovky, dáme blinker doprava. Jo. Blinker doprava, to je tato páčka nahoru. Jo. Tak. No. A zase pomalinku rozjezd. Jedničku. Jo. Pustíme. Brzdi si. Tak, no. Jedničku. Pomalinku pouští spojku. Přidávaj plyn. Doprava. V klidu. Máme tady zatáčku. Uklidni se. Postępně, povolno trošičku, nepouští ho úplně, povolno. Tak, v klidu. No, tak. Vidíš.
Brane, kam jedeš, ty hovado? Pardon, tak co dám, zařadíme... Zařadíme pět. Ne, dvojku. Dvojku zařadíme. Ne na větráku, ty vole. Pod jedničku, šalpákou. A? Zařaď si. No. Spojku za... Tak. Dvojku. Co to je? Jsi na čtyřce. Aha. Tak. Teď tam dej jedničku, prosím, ty jsi úplně schodil otáčky, jedničku. Jeď. V klidu. No, co to je? Dvojku. Tak. Oh, to je moc rychlý. To na klidu, nedávej plný. V klidu, uklidni se. To na trenažeru nebylo, pane učiteli. Bacha na to auto, tak. Jo. V klidu. Tady jde šnek. Ne. Na šneka se vykašli, teď hlavně nezabij nás, jo. Jo, jasně. To máme přednost, tak to můžeme. Rovně, ne, blikáme doleva. Blikáme, a rovně jedeme. Teď doleva. Blikám doleva, že jo? Ne, jo, takhle. Ne, no, ne, bacha na ten plát, ty vole! No, pardon. Já jsem... Ty vole, bacha, uklidni se. Dobrý. Přeřaď si. Přeřaď si na trojku. Jo. V klidu, pusť ten plyn, nejezdí. Už máš 80, ty vole. Já ho nedržím. Brzdí, vole, brzdí. Brzda je brzda. Ty vole, tam prostředí je brzda, spojku a brzdu. Teď já držím brzdu. V klidu. To je brzda. Teď je to brzda. Pusť ten plyn, pustí, taky pust. Pustí, no. A teď spojku a prostřední pedál. A pomalý. Jo, to jsem neměl dělat, pane učitel, co mám dělat? Ty jsi kretén, ty vole. Ono to nějak. Promiňte, já jsem to... Ale že to bylo dobrý, to bylo jak na reží. Tyvo, tohle to není žádný PlayStation, ty. Tohle není žádná pojebaná hra, ty vole. Tady jsi v reálu, ty debile. Chceš nás zabít, nebo co? Ty mě z tebe horko, ty vole, zapni ten litr. Dej tam dvojku. Dvojku, ne čtyřku, dvojku, tak. No, pardon. A já už jsem jí ten dával předtím, jsem řekl. A nikdo za náma jede. Nebo ne, nějaká je štěrka. Tyvo. Tak zase pojedeme. Ty jestli ty papíry uděláš, tyvo, tak já normálně jdu do důchodu a odstěhu se do Asie. Takže jak jsme jeli na štěrku, tak tam dáme štěrku zase. A... Ne. Ne. Jsi debil. Aha, tak promiňte, já jsem nevěděl. Je to. V klidu. Vyřeď si. Mám. Už to umím. Vyřeď jedničku. A. Bacha, jsme u škarpy skoro, jo. Tak. No, pohodě. To já tam takhle na to... Ne, bacha, do ní nezajedeš. Klidni se, ten plyn v klidu. Já jsem klidný, ono mi to samo. Já vím, ono samo, ty nic, jasně. No. Dvojku. Ne, vole, brzdi. Kriste pane, to nevidíš, že jsou tady betony, že je tady hrouda hlíny. Sakra. A ono to zase chcíplo, pane učiteli. Nepovídej, že to chcíplo. Já jsem nechtěl, ale ono mi to samo jako udělalo to a... Samo, aha, no. Samo, jasně. Ale už jsem zabrzdil, už jsem nebrzdil. To je fajn, aspoň něco, aspoň se nezabijeme tak rychle, že jo. Tak, ale máme tady 30. Jo. Doprava, blinker, doprava. Jo. Doprava, nahoru, blinker, doprava, nahoru, tak. Jo, promiňte. Ježíš, ono je to nějak hodně. No bacha na ty vrata, ty vole. Je. Bacha druhý vrata, ty vole, Ježíši Kriste. Uklidni se, uklidni se. Já jsem nechtěl. Uklidni se. Dejchej, tak. Jo, pohodě. No, to je jako v pohodě, ale... Viděl jste to? To byla kamarádka na koni. Super. Tam jede druhá. Ahoj, holky! Ale šímej si jízdy. Zapálí to, okej. Že se ti tady projíždí kamarádka na koni. A ona je hezká, viděl jsi? No, to může být hezká, jak chce, ale... Promiňte. Teď chceš v autoškole. Jdeme do obce, za pětku jsme v obci, buď v klidu. Zpomal, ne, ty vole. Ty vole, pust ten plyn. Já držím brzdu. Taky pust! Zpomal si, já jsem v obci, brzdou ne, asi. Ne, to je pedál ve prostředí.
Tamhle zeď kikry, tady ty ne, normál. Zeď kikry. Dělej, brzdu. Vypni motor. Motor síplu, pane. Vystup si, dělej, vystup. Pane učitele! Pane učitele, no to píry! Vypadni! A proč, co nic neudělal?